Ještě jednou videjko. Sákra. Ještě jedno videjko. Já jsem, jak jsem tam opravoval ten mycí stroj, jo, tak jsem, pan Volák mi řekl, ať to dám na nabíječku, ať to, se to nabije. A já říkám, že tam byly volné kontakty, že tam byla namazaná vazelína, že to celý očistím a utáhnu, aby tam nevznikal přechodový odpor a aby se to dalo nabít. Jo? A pan Volák mi na to řekl, že to je nějaká moje teorie. Já na něj čumím, říkám, co to měle za nesmysly, ty vole. Říkám, to je normálně prokázaný fakt, že je vazelín na přechodový odpor. Jo. A on tam, no, dejte to dokupy. Nebo něco takového. Jo. Takže já jsem tam čuměl na chlapa, jo. Já jsem tam čuměl na chlapa, který mě jako brutálně naurazil. Protože já to beru jako urážku, jo. Když je můj nadřízený prostě idiot. Jo. Takže to beru jako velkou urážku, pane Mláha. Když někdo nepochopí, že vazelína je přechodový odpor a že jako, že do elektřiny se teda vazelína jako fakt nedává. Jo. Takže, nebo do spojů, takhle. Do spojů se vazelína nedává. Takže já jsem v tu chvíli pochopil, jakože to není legrační, jako dělat pod takovýmhle člověkem. Jo. Protože jestliže tam vede údržbu netechnik, jo, tak jako, co to je pak za údržbu, když údržbu bere, jako vede netechnik. Jo. Takže když mi tam pan Volák jako začal vyprávět, že jsou důležitější věci než zřízení e-mailu pro údržbu, tak mě pak došlo, že tam nechci pracovat, jo. Protože to je pro mě obrovská známka nekvality. Jo. Stejně tak jako že pan Bláha dostal ode mě e-mail, a to soukromej, že zprostředkovatelé e-mailu zdarma, jo, zprostředkovatelé e-mailu zdarma si ty e-maily pročítaj, protože oni můžou, jo. I když se ta firma honosí tím, že se na váš e-mail nedostane, tak já jako z pozice pracovníka, který ví, jako jsem na té pozici seděl, tak si ty e-maily můžete pročíst, protože vy jste v pozici vývojáře, jo, vy jste v pozici vývojáře a jste zavázaný mlčenlivostí, jo. Ale to nikoho neopravňuje k tomu si to nepřečíst, jo. Nebo opravňuje, neopravňuje. Já doufám, že mě chápete, jako, jo. Takže pan Bláha využívá ve své firmě e-maily zdarma a vlastně provoz jeho firmy, jo, třeba jeho personalistka prostě dodává data konkurenci, jo, a nebo někomu, kdo vlastní nějaký e-mail.cz nebo volný.cz, jo. A teď si vemte, že by tam mohla sedět svině, která by ty e-maily jako zpětně přepisovala, aby jako tu firmu třeba jako udělali jako na blbou, nebo aby tam si z někoho udělali blázny. Ne, tak pro prdel. Nebo prostě se jenom koukají, aby měli přehled, jak se tam komunikuje. A tak to jsou jenom ty moje bludy, že jo? To jsou ty moje teorie. To je stejný, jako když jsem v Torek Security pracoval, na pozici, prostě na který jsem vyráběl a vyvíjel čtečky, jo. A koukal jsem prostě,
jak sekuritáci v jiných firmách, třeba v DI7, chodí po objektech a jak to na těch mapách vypadá. Jo. Tak já jsem stejně jako jejich manažeři hlídal jejich zaměstnance. Jo. A školil jsem ředitele, jo, třeba z DI7, jo, a mnoho jiných ředitelů. Jo. Takže já jsem tam seděl na normální pozici. Jo. Já jsem uměl jak jejich práci, tak svoji práci. Jo. A teď si vemte, že manažer obchodního centra, jo, by měl umět jak práci těch pod sebou, tak svoji práci. Jo. A teď jsem to napsal do komentu. A jestliže personalistka vezme někoho, kdo neumí práci svých podřízených, tak je to prostě blbá kráva. Jo. Jo. A jestliže se top manažer stýdí skočit do montérek a ukázat, že umí, to je prostě ostuda našeho národa. Ostuda našeho národa. Jo. To je ostuda našeho národa. Protože v Německu spousta top manažerů, nebo na západě. Na západě spousta top manažerů. A co i v Číně, i v Japonsku. Prostě jsou takový, že když se naserou, tak i v těch oblekách za 100 000 jdou a ukážou, že umějí. Takže tak to je k mentalitě. To je k business mentalitě.